Business Club Ukrajina je otevřená platforma pro komunikaci a koordinaci českých firem, které mají zájem působit na Ukrajině. Založili jsme ho v červnu loňského roku s cílem právě zjednodušit tok informací z ukrajinské strany k českému biznisu, protože my jako ministerstvo jsme přirozeným adresátem řady důležitých a zajímavých informací, hlavně potřebných informací o probíhajících tendrech, o poptávkách ukrajinské strany, o aktuálních potřebách, které ukrajinská strana má. Jelikož Dekonta působí na poli životního prostředí, snažíme se na Ukrajině být nápomocní na tom samém poli. Víme, že v důsledku války došlo k obrovským škodám na životním prostředí. Bylo zničeno nespočet skladů pohonných hmot, kde prostě uteklo do životního prostředí nebo do složek životního prostředí velké množství kontaminantů, zejména ropných produktů, a v tom my jsme prostě dobří. My se budeme snažit jako Ukrajině pomáhat tady na tom poli. Od začátku války naše společnost dodala Ukrajině několik vozidel. Jedno jsme tam dokonce přivezli osobně vojákům na frontu. Dodali jsme dvě mobilní úpravny pitné vody a v rámci připravovaných projektů pomoci ministerstvem průmyslu a ministerstvem zahraničních věcí jsme pomáhali našim partnerům na Ukrajině identifikovat projekty, které by mohly být financovány z těchto programů. A co je vlastně taková konkrétní podoba té činnosti, když například jsme dostali poptávku od Svazu stavebních technologií nebo stavebních průmyslů ukrajinské strany, tak jsme identifikovali vlastně partnerské svazy a propojili jsme je prostřednictvím videomostu, aby se mohli mezi sebou pak už napřímo dohodnout, a dál už do toho nezasahujeme a necháváme, aby ta komunikace běžela přirozenou cestou mezi těmi dotčenými subjekty. Naše aktivity na Ukrajině jsou ve formě akce pro podporu startupy, ukrajinské startupy, které vytvořili jejich firmy během války. A máme podporu vlády České republiky a bylo to super. Naše letecká škola FR je na trhu více než 30 let a naším hlavním podnikatelským záměrem je výcvik profesionálních pilotů. Z hlediska potřeb ukrajinského trhu, abych to rozdělil v podstatě na dvě hlavní odvětví, a to je letecký průmysl, to znamená účast našich výrobců leteckého průmyslu na obnově Ukrajiny, a ta druhá část je letecká doprava, která je vlastně ta naše hlavní doména, protože abyste mohli zajistit plynulou dopravu leteckou mezi Evropskou unií, Ukrajinou a samozřejmě celým světem, tak potřebujete nejen mít ty letadla na Ukrajině, mít ty letiště, schopný provozovat ty letadla, ale samozřejmě mít hlavně ty piloty v těch letadlech, který budou bezpečně a spolehlivě lítat. A to je ten náš cíl, je to naučit. Významnou částí činnosti, která není typická jenom pro klub, ale i pro náš odbor jako takový, je poradenství. Firmy se na nás obracejí s dotazy, které se týkají dopravy, celních procedur, hlavně vůbec možností, co a kam je možné vyvést a za jaké peníze, jak se dostat ke zdrojům. A to je věc, kterou samozřejmě rádi děláme a kterou vlastně odpovídáme ve velkém objemu.